Come on, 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 come on
Ty sedíš do Marecu? Kaňo, ty jdeš od úplně. Jo. A? Teď to má osmo? No. Pak to tam máš? No ještě. Ne, mistra, to je všechno. Proč to první půl? Možná to je. Sedí tam barák, co jde tam. Pojď sobě! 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 P
Sam, baby, Sam! Stop!
Ne. To je jasný, ale. Ojka, naposled.
dneska hodně od míče. Tam dávalo. Tak
Vai! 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 Vai!
Jo.
On je super. Čau, vidíte. Vzal čaj? No, tak to si vybrali, ty vole. Jistý není Praha. To zase máš něco v pácu, ty svině. Jakože bych něco potřeboval. Tak fakt jsi to udělal. Životě, tak to jsem rád, vole. Naprosto bezelstně, ne, ty jsi viděl, že mám tu kameru, že se zmrzlej, vole. Se potřebuješ zahřát. To jo, to souhlasím. Se třepeš jak nemocnej osel, ty vole, tak to souhlasím. Tady přijdu, ty vole, se srdcem na dlaní a ještě vole jsem svině. Ne, to si hodnej. Se tam aspoň nemotej.
Jardo, kolik je hodin, prosím? Ty vole. Vole, že držíš v levý ruce. Ty dáno už nejde. Tak to vole. Zapal si vole. Ale co říkáš s těm Slovákům? Zázraky se dějí, ty. Jak by ho přitom přibrousil, tak prostě mu dá pokoj. Jo, to si myslím, jako, že prostě nemůžeš jenom přijímat, musíš umět i rozdat. A ty no? Tahá nebo hodně? No, protože na to nestačí, jo, ale to prostě musí, vole, dobře. Taky 28 letej amík. V televizi dostat? Ne, psali to. No, přesně. On tam bydlá. Dobrý.
Tak to je občas do Karviny. Do Karviny, ne? Jako, co tam je líto, ne? Mi pare quello di cose di South Park. Vai su stiamo cazzando. Ma lo vedete? Io quella grazia la sua chiesa San Marino ma dai andrà a c'era l'allenatore ah George io non so non so per forza no, obbligatorio no, ma non è che come secondo tempo perché prima di noi ho fatto a te per andare la giornata ora a ieri la giocata ha fatto il 19 con
e calo. Si sia di Cipriete. Vedi, a differenza del primo tempo, come già ho visto, gli ultimi 5 minuti del primo tempo, già per esempio si è sballato il sistema di gioco, già non giocano più. Non so. A ty, taky jsem viděl. Ne vadí, počuvaj. Ne vadí, počuvaj.
Dacci! Salveci! To je takovouhle otázkou, si vždycky každý naběhne na výtlet. Ještě, ještě. Ještě hrajte, ještě. On je Peťa, ne? Dobře. Návrat, Peťi, návrat.
Jo. Tam Falský ostrov, jo. Víš o tom? Ne. No. Co to? No Falský ostrov. Falský ostrov znám. No, vyhrál Řecko. Jo. Jedna nula. To je jeden z nich. Je pravda. Ale.
Oh.